chlapci, pozdravte naše fanoušky. Ahoj. Dobrý den. Přátelé, bratři nevědí pilně zkouší. A bratranec ještě. Ano, bratři nevědí s bratrancem. S příspěvkou. Takže bratři nevědí s příspěvkou pilně trénují, aby ve čtvrtek v 7 hodin v pivovarské na Mendláku vám předvedli to nejlepší, co mohli umět. A teďka máme ochutnávečka na veselou dotečku, aby se všetky vám rozbečali. Mají si kde hrát v pivovarské na Mendláku ve čtvrtek, přátelé. Čau, těšíme se.